Nova uvádí dvoudílný americký film. Cesta do středu země. Část první. Jaký je čas? Máš 20 sekund. Ne, kolik je hodin? Je 4:30. Zase máme zpoždění. Rychle mi něco poraď. No, když udeří pravačkou, nehlídá si levou stranu. Skvělý. Vsaď všechno. Ale víš to jistě? Řekl jsem všechno. Ten tlusťou jde k zemi. Kdo tomu nevěří? Profesor Litton je tady, neodcházejte. Omlouvám se. No konečně. Promiňte, prosím, posaďte se. Klid, klid. Dámy a pánové, omlouvám se, promiňte mi moje zpoždění. Nepředvídaně jsem se zdržel uprostřed finanční kampaně. Jonasi, začneme. Země před 220 miliony lety. Znovu Země o 100 milionů let později. Tady je Atlantický oceán a Indie. První ostrovní pevnina. Jonasi? Před 40 miliony lety Austrálie už není součástí Antarktidy. A do té doby mimochodem vymřeli dinosauři. Já se domnívám, že když prozkoumáme západní pobřeží Evropy a Afriky a východní pobřeží Severní a Jižní Ameriky, zjistíme, že z geologického hlediska do sebe přesně zapadají. Ale takový průzkum stojí peníze. A čistá věda peníze moc nepřitahuje.
Jonas a já jsme tady, abychom to napravili. Jonasi? Listrosaurus. Jeho kosti byly nalezeny prakticky všude. Na každém kontinentu. Kiwi. Nalezen pouze na Novém Zélandu. Darwinismus! Darwinismus! Jaká hamba! Pane, trvalo mi pouze 10 minut pochopit, že Charles Darwin objasnil největší tajemství přírody. Vy jste měl 10 let na to, abyste pochopil jeho úsudek a přesto jste ho ignoroval. Proč si myslíte, že dinosauři vymřeli? Protože je Noé nevzal na archu? Jak podle vás vznikl třeba Tichý oceán? Že se měsíc otrhl od země a vytvořil dutinu, která se zaplnila slanou vodou? Uvědomujete si, jak je to absurdní? Evoluce, dámy a pánové, to není nepřítel boží. Je to samotná podstata boží. Musíme jít. A tak závěrem, dámy a pánové, mějte na paměti, že sponzorovat takovýto vědecký výzkum je svatá věc, která je požehnaná stejně jako služba všem chudým a všem potřebným. Děkuji, děkuji vám. Alespoň máme $300 za zápas. Promiňte, dovolte, děkuji vám. Mockrát děkuji. Děkuji vám. Promiňte. Profesor Litton, jsem Alice Hastingsová. Bylo by mi ctí s vámi povečeřet. Nechám. Mám pro vás nabídku. Jakou? Finanční nabídku. V tom případě mi bude ctí. Řekněme v 7 v Exulzieru? Výborně. Takže co si dám? Pane, máte vybrané. Chtěli bychom nějaký zákusek. Jistě. Seděl byste raději čelem ke dveřím? Ne, ne, vyhovuje mi to tak. Many, monsieur. Díky. Madame. Děkuji. Jestli dovolíte, abych to řekla, vy jste velmi populární muž. Ne, dostatečně, bohužel. To snad bychom to mohli změnit. Mohl byste se podívat na tohle? To je lok z lodi. Kapitán Cook. První expedice na Nový Zéland. Koupila jste ho v aukci? Ne. Jak jste k tomu přišla? Našla jsem to mezi manželovými papíry. Chápu. Je váš manžel... mrtvý? Ano, jestli to půjde podle právníků. Chtějí ho prohlásit za zmizelého, abych mohla nakládat se životem. Víte, já předpovídám, že jednou nebudou právníci absolutně zapotřebí. To doufejme. Můj manžel Kasper je pohřešován celých 7 let. A vy si myslíte, že žije? Já to vím, že žije. Chtěla bych, abyste ho našel. Madam, já jsem vědec a ne detektiv. Proč je to zakódované? To je důvod, proč jsem za vámi přišla. Promiňte, ale já stále nechápu. Byl jste s Darwinem na Galapágách. Ano. A potom? Ve Francii studovat Saknussemmovu teorii. Saknussemmovu teorii. Že voda v některých jezerech vyvěrá z podzemí jakýmsi vírem. Je to fascinující, ale nepravděpodobné. Jak jste pochopila, pokouším se financovat svoji expedici do Krakatoji. Mm. Slyšela jsem, že najít nějaké sponzory je obtížné, nebo ne? Ano. Myslím, že všechno chce svůj čas. Ano. Byl jste někdy na Novém Zélandu? Ne, obávám se, že ovce mě nezajímají. Řekněte, zajímal se váš manžel o Darwinovu teorii? Ne, pokud já vím. O přírodu? Ne. O ovce? Ne. Tak proč? Tak proč mě opustil? Promiňte, do toho mi nic není. Pokuste se rozluštit ten dokument a pak si promluvíme. Je tady ještě průvan. Jonasi? Cože? Promiň. Vypadal jsi tak utrápeně, jako když se bojíš, že na tebe jde horečka. Nebudeš se zlobit, když ti něco řeknu? Ano, já vím. Říká si o to. Přesně. Říká si o jejich výsměch a to nemá zapotřebí ani on, ani ty. Jonasi, já vím, že ti byl matkou i otcem, ale proč tebe absolventa Harvardu summa cum laude zatahuje do toho, abys mu podával lepky a kameny jako nějaký kouzelníkův pomocník.
Dobrý večer, Heleno, máte se? Díky. Jestli dovolíte, rád bych si na pár minut půjčil tady Jonase. Tři mají určitě aras. Mají, anebo ne, agave amen. Divné, nedává to žádný smysl. Počkej moment. Když si vezmu první písmeno z prvního slova a druhé z druhého slova, tak dostanu... Tuaranga. Možná ne. Ne. Tuaranga. Je to sopka, která se nachází u pobřeží Nového Zélandu. Možná proto ji opustil. Promiň, stričku, o čem to mluvíš? O té sopce existuje stará maorejská legenda. Prý hluboko do země vede cesta jeskyněmi plnými zlata. Já jsem myslel, že je bohatá. Je přece Carnegieová. A přesto potřebuje pomoc při hledání svého manžela. Na penězích jí nezáleží a čím dřív, tím líp. Co když on to našel? Našel co? Cestu do středu země. Jonasi, to je výjimečná příležitost být svědkem zázračného zrození této planety. Jo, rozumím. Uvědomuješ si, že to znamená, že zmeškáš naši svatbu? Tak ji odložíte. Cože? Já nic neodkládám, ne? Jonasi, budu tam muset jednat s cizinci a nemám žádné nadání na řeči, to přece víš. Nový Zéland. Nebývá tam zemětřesení? Jen občas. Neočekávané pozvání cestovat je dar přímo z nebes. A mysli na to, co si sebou přivezeme, nejcennější ze všech darů, poznání. Víš, Jonasi, já si upřímně myslím, že na konci života člověk nelituje toho, co udělal, ale toho, co neudělal. Bude to fantastická zkušenost, věř mi. Lidé nazývají zkušenosti jen svoje chyby. Co by na to řekla Helena? Do čeho že to chcete lézt? Do dolu? Ty máš přece závrať už na spodní příčce žebříku. Úplně dole ne. A co tvoje právnická kariéra? To všechno vyhodíš z okna? Poslouchej, bude to jenom na několik měsíců, maximálně... A ty očekáváš, že na tebe budu čekat? Nedivil bych se, kdyby si se mnou už nikdy nechtěla mluvit. Ale tvůj strýček je na prvním místě. Proč nemyslíš jednou sám na sebe? Myslím sám na sebe. Věděla jsem to, že začneš váhat. Já jsem si nic nerozmyslel. Miluju tě od okamžiku, kdy jsem tě poprvé uviděl. A pořád tě miluju. Tak co? Heleno, já jsem odtud nikdy nevystrčil nos. A proč to musíš udělat? Proč? No, protože se bojím. Bojím se všeho. Průvanu a bakterií a výšek a... A hmyzu. A hmyzu, ano, samé nesmyslné obavy. Je nejvyšší čas, abych s tím něco udělal. Jonasi, ty se nesmíš obviňovat. Rodiče ti zemřeli, když jsi byl malý. Je přirozené, že se bojíš. Co je přirozené? Člověk myslí, že to nejhorší už skončilo. A ty si myslíš, že strýc tě naučí odvaze? Zkusím to. Teodore je blázen. Dělej, co myslíš, že musíš. Pospěš, Jonasi! Heleno!
Chci, aby si zapisoval, co se stane. Uděláš to pro mě? Udělám to ještě líp. Budu každý zápis adresovat tobě. Jako kdybys mi psal dopisy. Přesně tak. Možná je nikdy nebudu číst. Promiň, už tak si dost nervózní. Odpustíš mi? Je to rozlehlá a nádherná země. Lidé žijí jen na velmi málo místech. Podle strýčka to jenom potvrzuje, že se člověk vyvinul z šimpanze. Neptej se mě proč. Znovu čte celého Darwina a nechce být vyrušován. Heleno, strašně mi chybíš. Drahá Heleno, Samuel Johnson měl pravdu. Být na lodi je jako být ve vězení, ale máš šanci se utopit. Určitě má člověk dát svůj strach najevo. Ale jak se potom léčí hypochondrie? Doufám, že se neukáže, že je to pneumonie. Jonasi! S boží vůlí budeme zítra v Oaklandu. Prosím, 3 lucerny. Jistě, pan. Strýčku, teď se neohlížej, ale myslím, že nás někdo sleduje. Já jsem měl stejný pocit. Kolik to bude, prosím? 25 liber, pane. 25, dobře. Prosím. Děkuji. Děkuji. Zapomněli jsme na trhavinu. Můžu vám trhavinu sehnat? Promiňte, nerad. Velmi levně. Ano? Nejlepší kvalita. Kolik? Kolik chcete? Hej, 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 stůj, zloděj, hej! John, vem to! Knife, to jsem já, Johnny Alcott. Odprejskni. Pojďte za mnou, pánové.
Jmenuji se McNeef. Theodore Litton, to je můj synovec Jonas. Kam máte namířeno? Na Taurangu. Na Taurangu. Budete potřebovat loď. A vím, kde ji seženete. Velice to oceňuji. Rád bych se vám za vaši pomoc odvděčil. Vy mi to určitě vrátíte. Nebo tam nepřežijete ani den. Zvláště s tím domorodým chlapcem, kterého jste najeli. Maoríci ho uvidí. A budou ho chtít zpět právě tam. Promiňte, nerozumím vám. Jsme uprostřed války. Maorijské povstání. Ukradli jsme domorodcům půdu. A oni teď o ní bojují. A když říkám my, myslím vy. Ujišťuji vás, pane, že účel naší cesty je čistě vědecký. Oh. Profesore, možná, že byl, ale teď už není. Chcete se připojit k expedici? Potřebujete mě, profesore, víc než tušíte. Severní ostrov je domovem bojovníků Hauhau, kteří mají v čele muže jménem Temahu. Takže před 2 lety navštívil Temahu anděl Gabriel a přikázal mu, aby zabil své jediné dítě, jako pokání za domov, který Maorici ztratili. Má teď následovníky, kteří zabijí a snědí každého Evropana, kterého najdou. Už jsem si myslel, že se nezalekneš. Poslouchej dál. Ještě podivnější je, že věří, že všechno to lidské maso, které jedí, je učiní nepřemožitelný. Kulky je nezabijí, když vykřiknou jistá magická slova. Ne, ne, to je nemyslitelné. Je to mnohem nebezpečnější, než jsem předpokládal. Pane Litone. Hrozně nerada se vychloubám, ale ta expedice je placena z mých peněz. A já bych byla ráda u toho, až manžela najdete. Ale o tom jste se už mohla zmínit v Bostonu. A riskovat vaši reakci? Dobrý večer, Jonasi. Dobrý večer, paní Hastingsová. Strýčku, myslím, že bychom měli jet. Víte, že se vydáváme do extrémních podmínek. Vím to. A nebudete nijak hýčkána. Já to vím. Domníváte se, že je nějaký důvod se o to přijít? Pokud jde o mě, ne. Zastavíme se pro vás v hotelu zítra v 7 ráno. Prosím, buďte přesná, paní Hastingsová. Dobrou noc. Dobrou noc, pane. Jonas, kdo je ten muž? A co je v těch bednách? Já nemám tušení. Kdo je ta žena? Alice Hastingson. Pátrá po svém manželovi. Zmizel před několika lety, když se pokoušel prozkoumat Taurangu. To nemyslíte vážně? To bude její smrt? Paní Hastingsová. Děkuji, pane Litton. Klid, chlapci. Je! Zastavte ten vůz! Stát! Co se děje? Vládní vojsko! Zastavte! Rychle! McNeefe! Co to děláte? Profesore! Dolu! Dolu! Ať už jsi tady. No tak, musíme rychle zmizet. Nemáme moc času.
Obzvláště, když vezeme zbraně. Mohl jste mi říct, že vezeme zbraně. Riskovat vaši reakci? Drahá Heleno, často jsem si myslel, že kdyby svět byl plný takových lidí, jako jsem já, neexistovaly by žádná krutost, mučení a války. A spousta jiných věcí by se taky nestala. Nádherné jezero. Domorodci mu říkají Rotoajna. A prý nemá žádné dno. Je zásobované vodou z hor. No, říká se, že duch jezera je rozzlobený ďábel, který žije pod zemí a vytváří náš Filfil. Co je Filfil? Vodní vítr. Vortex. Saknusemův vír. Existuje teorie, že jezera v geotermálních oblastech sají vodu ze země pod nimi jako obrácený pramen. Je to naprostý nesmysl. Jistě, stričku. Hotel Maya Nol. Kikoni. Mám pocit, že mě nevidí moc rádi. To je příliš zdrženlivé vyjádření. Má to něco společného s manželem? Ne, je to proto, že jste žena. Tapu. Vidět ženu v předvečer bitvy přináší velmi málo štěstí. Jaké bitvy? S vládním vojskem. Už je určitě zahlédli. Myslíte? Je to pravděpodobné. Kam nás teď vezou? K náčelníkovi. Temahuovi? Králi kanibalů? Dám vám dobrou radu. Ať se bude dít kolem vás cokoliv, skloňte se před ním. Jinak podkopete jeho manu. Okamžik, patří k nám. Pane Litone, co to děláte? Nejlepší je nezasahovat. Puste mě. Běžná procedura. To chce klid. Na. Kotai Mayanur. Tetahi. Tuivi, Kikone. Ai, tangatato. Tokutoru rato. I harera ikimi ekoura.
Kefi? No, ona, Taurang. I tu taky, jaký te Tanivaj, Putamaj i Rafo i Tvenua. Aj. Aj. Říká, že Kasper Hastings je statečný, nezlomný, velmi silný. Procházeli tudy. On a dva muži šli hledat zlato. Kam? Do jeskyní Taurangi. A vrátil se někdy? Říká, že se její manžel setkal s obludami na zemi. S jakými obludami? To nechtějí říct. Pánové, mám dojem, že jsme přišli v nevhodnou dobu. Co to teď dělají? To je očistný obřad pro ty bojovníky, kteří zahlédli paní Hastingsu. Co to znamená? McNeefe? Podle tradice by jim měli také sníst. Tak budou muset porušit tradici, ne? Jistě, profesore. McNeefe, něco mi tajíte. Nic. Čím dřív odtud vypadneme, tím líp. Ale ne bez paní Hastingsové. To záleží jen na vás. Já za ní neodpovídám. Ne, ale já ano. Máhu a ty rohy, kovajte na kaj uhala. Co mi chceš? To je velmi prosté, veličenstvo. Chci, abyste pustil tu ženu. Proč? Je to tvá žena? Ne. Tak proč se staráš? Bude to pro vás velmi zajímavé. Vyzývám vás k partii té hry, co... Nevím, jak ji říkáte. Ty chceš snad hrát tu Morere s té Mahu? Ano. Jestli vyhraju, pustíte paní Hastingsovou. Když prohraju, můžete sníst mě. Nikdo nikdy neporazíte Mahu a v tu Morere. Asi proto ji tak často hrajete. Tak co říkáte? Ano nebo ne? Muž nemá dobré maso. Možná vás ním oba. Hraj o maja tvahy nema konej. Měla bys milovat toho muže. Dává svůj život za tvůj. Dvě ze tří? Veličenstvo, buďme rozumní. Vy přece nechcete té ženě ublížit. Já vím, že ty pověsti o kanibalismu jsou přehnané. Připusťte to. Jenom si hrajete. Dobře, paní Hastingsová, tudy.
Měla jsem štěstí, že mám vás. Opravdu? Já jsem vám velmi vděčná. Prokázal jste velký kus odvahy. Byl to pouze nedostatek představivosti. Vědecky vzato odvaha není nic jiného. Mám pravdu, Jonasi? Souhlasím s tebou. Vaše loď, McNeefe? Tak trochu. Vlastně, je to moje loď. Stričku! Taurang. Profesore, co s tím vybavením? Jak to dostaneme dolů? Můj nejnovější vynález. Gravitační přístroj. Dolů je to asi 3/4 míle. Vím, co si myslíte, čím snazší sestup, tím obtížnější výstup. Tohle, že je snadné? Je to hračka, Jonasi. Zvládnete to? Nedělejte si starosti. Můj manžel a já jsme vášniví horolezci. Druhý krok sestup. Najděte další trhlinu a opakujte kroky. Drahá Heleno, na světě jsou tisíce průzkumníků jeskyní. A já jsem se právě stal jedním z nich. Slanili jsme 14 úseků, což jsou téměř 2 míle. Na cestu jsme si svítili lampami, které jsou elektrické a vydávají bez rizika dostatečné množství světla. Thank you.
Drahá Heleno, teplota se vyšplhala do 140 stupňů Fahrenheita. Je tady větší horko než v libyjské poušti. Ovšem podle zákona o zvyšující se teplotě by tady mělo být vlastně 3000 stupňů a všechna ta žula kolem roztavená. Takže můžeme být vlastně šťastní lidé. Tak proč nejsem? Myslím, že se vašemu synovci stýská po domově. Myslíte? Právě prožívá největší dobrodružství. Vy jste nikdy neměl děti, že ne? Ne, neměl jsem na ně čas. A vy? Kdybych měla děti, neriskovala bych, že zůstanou bez matky. Rozumím vám. Na druhé straně váš manžel k vám neměl takové ohledy. Řekl bych, že asi žárl na vaše bohatství. Nikdy mi to neřekl. Samozřejmě, že ne. Možná se cítil jako rozmazlované dítě a tak se nechtěl vzbouřit. Možná máte pocit, že jste ho dohnala k honu za bohatstvím. A proto teď riskujete svůj život. Říkáte věci velmi nepokrytě, pane. Ano, často mi to také vyčítali. Já manžela náhodou miluji. Nepochybuji o tom, paní Hastingsová, a omlouvám se za svou neomalenost. Nechtěl jsem se vás dotknout. Teď jsme v primordiální vrstvě. Tady vyvřeli kovy do vody a vzduchu. Hej, hej, hej! Pomalu, Vědče, hej! Zbývá nám už jenom polovina. Stříček říká, že je tady spousta podzemních pramenů. Budeme mít vody dost. Jaká je? Ten váš drahoušek. Určitě nechtěla, abyste se vydal na cestu. A teď si myslíte, že měla pravdu? Já se snažím nemyslet vůbec. To je dobrý trik, pokud se podaří. No, a co vy? Vy jste neopustil žádnou milovanou bytost? Neopustil. Vím o dámě v Sydney. Ale nemůžu se vrátit. Proč ne? Zabil jsem jejího manžela. Chápete? Dám vám radu, Vědče. Zadarmo. Když spíte s danou ženou, dejte pod ní polštář. A pod ten polštář revolver. Musím si to zapamatovat. Drahá Heleno, podle Teodora jsme už o 6000 stop hlouběji než Württemberské doly v Čechách. Je to největší hloubka, jaké kdy bylo dosaženo. Teplota se zvyšuje a zásoby vody zmenšují. Možná všechna voda zmizela v Saknussemově víru. Děkuji, madam. Vážím si zaměstnavatele, který platí na čas. Tady kopal někdo s krumpáčem. Můj manžel. Jo, to je možné. Zbývá ovšem otázka. Kudy myslíte, že šel? Hele. Sem? Tam. Hop. Sem. No dobře. To je neuvěřitelné. Co jste našel, profesore? To je trilobit. Jsme v pozdní době silurské. Podle mých odhadů jsme už pod mořem. Jako ty uhelné doly v Newcastle. Ovšem mnohem hlouběji. Pane Letone. Co to je?
To je hornická lampa. Spíš byla. Váš manžel jistě nepoužíval elektrická světla. Bože. Paní Hastingsová, nedělejte ukvapené závěry. Stričku? Něco jsem našel. Je to voda. Ne. Ne, je v tom ropa. Skála svojí vahou rozložila ropu na jednotlivé komponenty. Toto je gazolin. Gazolin? Co to je? Utíkejte! Bych přestat kouřit. To by nic nezaručilo. Ať to byla jakákoliv směs, asi neobsahuje dostatek kyslíku, abychom přežili. Ale kdo nic neriskuje, nic nemá. Stričku! Paní Hastingsová! Paní Hastingsová! No, nemůžeme nijak zjistit, jestli je to váš manžel nebo ne. Sestoupil jsem se dvěma muži. Tady dole mohli být taky Maoríci. Ano, máte pravdu. Kdyby tady došlo k explozi, byly by tady tři kostry, ne? Ne, nezbytně. Některé mohly být rozfoukány. Stričku! Když my jsme přežili, její manžel možná také přežil. No, to je pravda. Vzhledem k nedostatku dalších důkazů, je to velmi pravděpodobné. No, všichni připraveni? Pokračujeme v cestě. Nemluv se mnou takovým tónem, chlapče. Já si jenom myslím, že si mohl být taktnější. Ona zná jeho šance, jsou nulové. Tak co tady dole dělá? My jsme vědci. Umíme odhadnout nebezpečí a připravit se. Mluv sám za sebe. Opravdu... Někdy jsi úplně bez citu. Jen mluvím rychleji, než myslím. Jak víme, že tady není metanový plyn? Nevíme. Pak ale nejsme dobře připraveni. Jonasi, některé věci pust z hlavy. Tím se netráp. Dobře. Fajn. Skvělý. Jonasi. Jonasi, vrať se. Nechoď nikam sám. Hlasy, jako kdybyste stáli vedle mě. Ta stěna je parabolická. Stál si v ohnisku, takže všechny zvuky byly zecíleny. Posaď se, chlapče. Sem. Tak. Můžu se podívat? To je Eurypterid. Co to je? V třetím útvaru prvohor členovci nahradili bezobratlé. Ale toto je naprosto zvláštní druh. Náhradní evoluční schéma. Adaptovali se na vysokou teplotu a nedostatek světla. Prominete mi, když vynechám vaši přednášku. Váš synovec potřebuje ošetřit. Jistě, samozřejmě, promiňte.
Stříčku. Pokračuj. Vypadáš, jako bys měl omdlít. Ty taky, stříčku. Myslím, že nikdo z nás se necítí zrovna zdravě. Zbývá nám příděl na den. Ale ne, já nic nepotřebuju, děkuji. McNeefe? My jsme ale spolek mučedníků. Dáme si tohle. Prosím. Čin. 100%. Já. Paní Hastingsová. Děkuji. To. To by mělo stačit. Určitě najdeme vodu. Jsem přesvědčen, že to bude do zítřka. To z vás mluví ten džin, profesore. Ještě ne. Drahá Heleno, jsme už 36 hodin bez vody. Alkohol nám pomáhá, ale současně nás dehydruje. Profesore, musíme se teď rozhodnout. Buď půjdeme dál, nebo se vrátíme stejnou cestou. Jestli se vrátíme, budeme mít dost tekuté potravy, abychom se dostali na povrch. Kdo z vás se chce raději vrátit? Ujednáno, jdeme. McNeefe! McNeefe, kde jste? Dobrý bože, kam šel? Profesore! Kde jste? Tady! Co to je? Slyšíte to? Dejte mi nůž. Je to voda. Postupně se bude ochlazovat. Přinesu láhve. Bože! Utíkejte! Zpátky! Ano, jsem. Děkuji vám, paní Hastingsová. Myslím, že jste mi zachránila můj život. Jenom vám vracím svůj dluh. Díky. Jsem vám velmi zavázán. Co je, pane Letone? Na co se díváte? Vaše vlasy. Moje vlasy.
Vlají. Ve větru. Vlají. Kde to jsme? Vrátili jsme se. Jsme na povrchu. Co se stalo? Sestoupili jsme téměř vertikálně, v úhlu skoro 45 stupňů. Ne, ne. Jsme asi tady. A co obloha? To není obloha. To světlo nepochází ze slunce nebo měsíce. Je to jako aurora borealis, čistě elektrický fenomén. Nad těmi mraky je žulová klenba. A nad klenbou? Hora. A nad ní je moře. To tedy ta klenba musí udržet obrovskou váhu. Bůh staví s pevným materiálem, nebo ne? Jonasi, pamatuješ elementární statiku? Nemůže to být víc než 50 mil napříč. Jestli je v tom sůl, necítím ji. Já zůstanu radši u džinu. Chutná po železe. To je lepší, je to dobré pro trávení. Kvůli tomu jsem měl jet k saratovským pramenům. Ještě tam pojedeš. Na svatební cestu. Přespíme dnes tady. Já přemýšlím o tom, kde žijeme. Čemu říkáme nad zemí? Možná jsme taky jenom v jeskyni. A možná, že se celý vesmír skládá z nekonečného množství malých světů, které jsou naskládány jeden do druhého. A co nebeská tělesa? Fantomové. Určitě jste slyšeli o Apollonovi, bohu krásného slunce. A Dianě, bohyni měsíce. Jsou imaginární. Rozumíte mi? Ne zcela. Strýčku, kudy myslíš, že šel? Promiň, kdo? Kasper Hastings. Myslíš, že došel až sem? Je to nepravděpodobné? To jsem neřekl. Ale znělo to tak. Skutečně? Nic takového jsem neřekl. Jste v pořádku? Něco kluzkého se mi omotalo kolem těla. Cítila jsem nějaké štípnutí. Omlouvám se, paní Hastingsová. Čistě preventivně, chápete? Děkuji vám, Teodore. Neotékáte. Cítíte bolest? Ne, jsem v pořádku. Profesore!
profesore! Tohle byste měla si vidět! Jděte se tam podívat. Co to je? Je lidská nebo opičí, profesore? Lidská. Podle velikosti mužská. Fraktura tupým předmětem. Oddělena od krku. Co se děje? To není můj manžel. Jak to víte? Kasper najal před vyplutím jednoho muže. Doufal, že muž se zlatým zubem mu přinese štěstí. Váš manžel byl pověrčivý? Byl a je. Promiňte, nechtěl jsem naznačit. Vím, že jste nechtěl. Jel tam tudy. Jak to víte? Dole u vody je skála a do ní je vyrytá šipka. Ta šipka ukazuje do moře. Tady. Kam myslíte, že jel? A čemu se asi snažil uniknout? Teodore! Co to je? Co se z toho dělá? Vypadá to, že si postavil člun. Jel tam tedy sám. Ano, a my ho najdeme. Nemusíte to dělat. Podepsal jsem, že najdu vašeho manžela, paní Hastingsová, a přesně to udělám. Co to je? Mezidruh. Mezidruh? Ano, mezi plazy a ptáky. Jsou to takový ptakoještěři. Létají v hejnech. To je nádhera. Utíkejte! Rychle, rychle, rychle! Heleno, rozhodli jsme se postavit malou loď. Všichni se dali do práce s takovým velkým nadšením, jako bychom něco takového dělali každý den. Už se nemůžu dočkat, až budeme na moři. Drahá Heleno, vane severovýchodní vítr. Člun pluje rychle a přímo. Moje zranění, která jsem utrpěl, se hojí rychleji, než by se hojily na povrchu. Elisino ušknutý hadem taky, jestli to tedy byl had. Moře je tak rozlehlé. Větry by nás mohly zavát kamkoliv. Jak mohu vědět, kam jel? Vedou nás snad po stopě divoké husy. Já nevím, ale baví mě stopovat divoké husy. Krom toho moře není tak veliké, jak si myslíte. Není větší než jezero Oneida. Byl jste u jezera Oneida? Vždycky v létě. Když jsem byl kluk. Moji rodiče tam měli dům. Možná jsme se setkali. Pochybuju. Proč to říkáte? Protože kdybychom se setkali, určitě bych si vás pamatoval. Už je čas na další měření. Jonasi, změř zase hloubku. Krumpáče.
Uvízl. Co se stalo? Asi uvízl. Ano, zachytil se o něco. Dovolte, já bych to zkusil. Uvízl tam, uvízl. Jonasi, já to zkusím. Hele, někdy může pomoct ženská ruka. Raději vytáhněte lan. Můj instinkt mi říká, že na téhle něco je. Fuj! Co může žít v takové hloubce? Devonská ryba. Druh ganoidei. Čeleď a spidocefaly. Ale ty ploutve, to musí být něco zcela nového. Myslíte, že je jedla? Něco už již víkalo. Co se děje? Já nevím, sníst a zničit něco tak prehistorického, to je... To je jako porušit tabu. Přesně tak. To je všechno moc hezké, ale už jsem nejedl 24 hodin. Hej, Jonasi, to prý přináší smůlu. Myslím, že je vynikající. A neříkej, že tě nechutná. Paní Hastingsová? Děkuji vám. V Japonsku přece jedí syrové ryby. Japonci jsou chytří lidé. Stříčku, vidím zemi. Vem to tam nahoru. Rozhlédneme se tu. Dobře, profesore. Saurus, pozdní druhohory, raná doba jurská, nebo Elasmosaurus. Je to masožravec. Ne, je výlučně vegetarián. Příležitostně dělá výjimku. Na které straně má srdce? Na obvyklé? Já bych doporučoval mezi oči. Ale celý můj výzkum jasně naznačuje, že jsou to výluční vegetariáni. Alice, nesmíte zoufat. Nesnažte se, prosím, je na čase přiznat fakta. Jediný fakt je, že váš manžel sem přišel s dvěma muži. Ani to není zcela jisté. Buď zahynuli na moři, nebo je napadla ta věc, nebo ty létající příšery. To je pravda a vy to víte. Je mrtev a jen mojí vinou. Jestli je to pravda, neberte všechnu vinu na sebe. Víte, proč jsem přišla hledat Kaspera? Ano, víte, protože jste mi to řekl. Cítila jsem se vina. Cítila jsem, že jsem Kaspera vyhnala a teď je mrtvý. A my se nikdy nedostaneme na povrch, ani za milion let. Přestaň. Neříkejte mi, abych přestala. Už mám dost toho vašeho zatraceného optimismu. Hmm.
Co se děje, větče? Vypadáš, jako by ti ulítly včely. Kde je profesor a paní Hastingsová? Takhle. Tušili jsme, že se to stane. Ona je vdaná. Byla vdaná. A teď je zase svobodná. Není proto žádný důkaz. Paní Hastingsová má dost důkazů. Její manžel je pryč víc než 7 let. Truchlila, myslím, už dost dlouho. On využívá situace. A já bych řekl, že je zamilovaný od prvního okamžiku, kdy mu vstoupila do života. A ty přece víš, co člověk cítí. Myslel jsem, že vím. Ale už si nejsem jistý. Neříkal jsi, že ty a to tvoje děvče... Ne, nikdy se to nestalo. Nebyla to láska na první pohled? Já myslel, že myslíte... Já vím, co jsi myslel. Hlavu vzhůru. Ještě není konec světa. Vlastně to hýbá světem, co svět stojí. Hej, jsi? Ne. Jonasi, co tu děláš? Viděl jsem někoho. Koho? Dívku. Kde? Tam nahoře. Určitě si ji vyplašil. Jonasi, pojď dolů. Tady je stopa. Ta musela stát za pohled, co? Dívala se na mě tak zvláštně. Odhadovala tě. Jako zvíře. Ne. Ne jako zvíře. V životě se na mě nikdo tak nedíval. V životě.
Neobvinujte se, profesore. Každý muž by jednal stejně. Nepřeji si o tom hovořit. Ale děte, zpověď dělá duši dobře. Kéž bych měl šiling pokaždé, když jsem porušil přikázání. McNeefe, jste opravdu velmi drzí. Myslím, že zhřešila ona technicky vzato tedy... Pouze jestli její manžel přežil, a to je otázka. Musím trvat na tom, abyste o tom už nikdy nemluvil. Myslíte, že mě přeperete, profesore? Jsem si jist, že ano. Já taky. Ale proč to nenecháme pro Hastings? V případě, že taky nemá můj smysl pro humor. Zdá se, že objevili oheň. Co to bylo? Byl to ptačí spěv? Možná. Není to jedna z těch létajících pravěkých příšer? Ne, protože v lese se nevyskytují. To je, jako byste dole hledali sokola. Navrhuji odpočinek. Já navrhuji, aby jsme šli dál. Proč spěcháš, Jonasi? A proč tobě se tak nechce? Sníme tady něco. Odpočineme si a pak budeme pokračovat. Víš, že není důvod, abychom spolu přestali mluvit. Máš pravdu. Promiň. Choval jsem se jako malý kluk. Theo. Ať se stane cokoliv. Je mi líto, že jsme se nepotkali dřív. Stričku, podívej. Granátové jablko. To ta dívka. Chce, abychom ji sledovali. Počkej chvilku. Tudy už jsme šli. Možná. Ale tohle tady nebylo. Podíval ses jí na nohy, Větče? Ach, bože. Přesně tak. Je to ještěr. Co jste říkal? Dinosaurus. Trochu... Větší než člověk, co vy na to? Ano, dvounový. Ten drápě palec proti prstu. Jako u primátů? Přesně. Tam nahoře byli vyhubeni. Tady dole se vyvíjeli dál. Do čeho? Profesore! Poslouchejte. Jonasi, můžeš rozpoznat pravidelnost? Má to syntax. Jak to víte? Ví to. To není jenom ptačí zpěv. Má to mnoho variací.
Je to jazyk. Víte, co říkají? Ano, říkají, proč si ti hloupí tvorové dělají nějaké poznámky. Nemusí být nepřátelští. Jací jiní by byli? Nezaujatí. Pozorní, ostražití. Pozorují nás. Studují nás. Vědečtí plaři, to snad ne. Proč ne? Tam dole se dinosaurus vyvíjel stejně jako lidé. Možná jsou civilizovanější. Na druhou stranu by také mohli být na lovu. Strýčku, pojď se podívat. Žena, unesli ji, tudy, tudy! Tato, Miraculo! To je ono, nastražili tu past. Je pryč, Eli zmizela. Kam ji odnesli? Ty příšery, ty bestie, kam ji unesli? Išta. Ne, musíme ji najít. On pa! Měli bychom udělat, co říkají. On pa! Doufejme, že to nebyl něčí mazlíček. Vědí, že jsme to zabili? Zdá se, že vědí. Mohli roztrhat na kusy, ale neudělali to. Doufejme, že máš pravdu. Najdeme. Najdeme, slibu. Podívej ty chatrče. Skoro astécké. Jsou to běloští primitivové. Ano.
Ahoj. Jo, nás. Ralna. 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 No. Já viděl tebe. Já viděla tebe. Jak se jmenujete vy všichni dohromady? Myslím, že je to moc komplikované. Můžeme si promluvit později, teď na vás čekají. Jak to, že mluvíš anglicky? Anglicky? Jak mluvíš, jazyk, který mluvíš? A to náš učitel, ale nikdy tomu neříkal anglicky. Učitel? Vy nemáte školu? Fornlek? Ano, máme Fornlek. Ište. Ako? Oni mluví anglicky. Ta dívka se mnou mluvila. To je nemožné. Aby se stejný jazyk vyvinul v geologicky izolovaných oblastech. To musí mít nějaké vysvětlení. Věc. Věc, on vá. No, pánové, už jste tady nadělali spoustu zmatků. Rád bych znal vaše jména. A já vaše. Jsem Theodore Lytton. McNeef. Jsem Jonas Lytton. A teď mi řekněte, pane, co jste vlastně provedli s mojí manželkou? Konec první části.